Můžem... Zase budu chtít jako jenom pak zabiju asi. Takže jeden do toho parku, jo? Vždyckýho. Jo. Tak jo. Jo, nebo... Jaký víc se nápad ještě? No. No, nevykradené peněženko, to. Dezertéry. Okay. Jo, dobrý, hodný. Tenkrát vždycky já jsem měl radši připravený lístě, protože to je úplně v prdeli. No, jako mohlo bych to mít prostě... Chce lístek vystát. You want to see my ticket? Jo. Jo, nahoře. A hned si nějak přední kapsičku. Co? Here. Okay, thank you. Jsi hotová? No mě taky, červaro. Já jsem to čekal, tak jo, tady taky mimo mě dělal. Tak do toho, hele.